Vítám vás u prvního m v roce 2021. Dnes nás čekají samé zajímavé vyhlídky do budoucích dní. Ještě předtím se ale podíváme na pecku od Xiaomi z konce roku. Partnerem pořadu je mobil pohotovost, která nabízí doručení do jedné hodiny. Ještě před koncem roku stihlo Xiaomi představit nový model Mi 11, jehož hlavní předností je Snapdragon 888. Vedle podpory 5G a vysokého výkonu, tak nabídne 120 Hz displej. S Quad HD plus rozlišením, až 12 GB RAM a 256 GB interní úložiště. Zajímavá je i zadní strana s výrazným modulem fotoaparátu. Ten má 108 megapixelů, ale trochu zamrzí, že tu nenajdeme teleobjektiv. Baterii s kapacitou 4600 mAh nabijete výkonem až 55 W, což není žádný rekord, ale rozhodně postačí. Nabíječku si ovšem budete muset pořídit sami, protože v balení ji nenajdete. Poděkovat můžete Apple. Ještě zmíním, že telefon si budete moci koupit v krásné kožené variantě. O dostupnosti a ceně, alespoň tedy u nás, zatím nemáme žádné zprávy. Již 14. ledna se dočkáme oficiálního představení nových Samsungů Galaxy S21. Z úniku ji sice víme, jak budou vypadat a známe i téměř celou výbavu, ale všechno čeká na oficiální prezentaci. Tiskovka začne přesně ve 4 hodiny, kdy já vydávám běžně MNews, News, což mě tedy moc nepotěšili. Každopádně u nás v článku najdete veškeré informace, které o těchto telefonech dosud víme. A já ještě zmíním, že se na internet dostávají informace o chystaném procesoru Exynos 2100, který by měl být údajně ještě výkonnější než Snapdragon 888. No, uvidíme co přehřívání. Vývojáři mají k dispozici betu operačního systému od Huawei s názvem Harmony OS 2.0, aby na něj mohli začít vyvíjet aplikace. To by mohlo být jednodušší, než se zdá, protože se ukázalo, že systém stále stojí na základech Androidu. Tedy konkrétně Android Open Source Project. A v betě si zachovává i podobné grafické prvky, což by se však mělo do finální podoby ještě změnit. Teda, nevím jak vy, ale já jsem čekal, že když se na to Huawei vrhne, tak si ten systém postaví od základu sám. Jako každý rok si pro nás připravili operátoři statistiky ze Silvestra. Čekáte, že dnes už přece všichni komunikují pouze přes internet? Tak to máte pravdu. Tedy alespoň částečně. Samozřejmě využívání dat stoupá a hovory a SMSky klesají. Jenom pro představu, během posledního dne v roce jsme uskutečnili přes 50 milionů hovorů. Dokonce se najdou i tací, kteří ještě používají MMSky, kterých bylo posláno téměř milion. Oproti minulému roku však výrazně stoupla přenesená data, konkrétně na hodnotu přesahující 4000 terabajtů. No, všechny statistiky najdete u nás v článku. Nakonec upozorním, že již 9. ledna bude začínat veletrh CES, který tentokrát samozřejmě proběhne online. I tak se ale dočkáme řady zajímavých novinek, o kterých si budete moci přečíst na mobilenet.cz. Takže vás vítám v novém roce. A zatímco já se budu těšit na Samsungy a novinky z CESu, tak vás odkážu na náš poslední mobilecast, ve kterém jsme si projeli celý uplynulý rok a řekli jsme si, co nejzajímavějšího se v něm událo. A já se na vás budu těšit zase příští týden.